Listen up. This is a robbery. We want to harm no one. Think of your loved ones. Don't try and be a hero. Just shut up and stay down. And this will be over in no time. You are now under arrest. You have the right to remain silent. Anything you say can and will be used against you in a court of law. You have the right to an attorney now and during any future questioning. If you cannot afford an attorney, one will be appointed to you. If you are not a United States citizen, you may contact your country's consulate prior to questioning. Understand these rights? Shit. Holy shit. Oh my god. Holy. Takže čaute lidi, tady je ten náš další vlog a moje super brýle a tady ožralej kokot. Doufám, že se vám scénka na začátku aspoň trochu líbila. Jestli ne, tak dejte like. Jo, a jestli ano, tak dejte like. Takže to je ono. Tady nemůžete si zabrat rekvizity. Nějaká pistolka. Nějaká další. Tady další pistolka, jako koukejte, tady to izole pouzaný. Prostě brýle od Segry. Ještě něco. Kamera, tady ta kamera. A pouta, koukejte jo, z toho bych se dostal. Rodičům jsem je vzal ze skříně. A mobil. Aby už je to nebavilo. A super maka Nokia. Takže, no tady se škábe na koulích, to vám ukazovat nebudu. Takže, ano. Jsme to my a jsme zpět. A nevíme, co říkat. Takže tady to je další kokotský vlog. Scénka, nevím, scénka bude podle mě v jiném videu, nevím. Kokot, nevím. Určitě ne. Ale doufám, že se vám líbil tento vlog. Kolika minutový? Žádná celá. Ne, 3 minuty. To je žádná hodina, 0, 3 minut, 45 sekund. A bude to mít bez tak. Protože já to tam stříhnu. Budeme stříhat. Stříhej mi vlasy. Co? Takže my jsme tady zase zpátky. Tady to je naše improvizovaná, já to nechci vidět, improvizovaná banka. Oh yeah. Popping. Takže tady to je náš nejkratší vlog. A já se s váma loučím. Na prdel. No.